No, teď je oplodněný sameček, hlídá. Naplaval nad ty jikry. A udělal spríč. No. Pancéřníček tam zabloudil. Omylem. Teď samička tam dá jikru, teď. A kde ona jich musí mít? Bylo dobrý, kdyby se povedli, že? Já přemýšlím, že to potom zkusím ty jikry odsát. Tak napřed je ne. Pár jich odsaju bokem do misky někde. Oni to tam, ty pancéřní, tam to nikdo asi nesežere, kromě těch pancéřníčků.